Plné divadlo jesličky Josefa Tejkla shlédlo premiéru představení Kumpáni, kterou režijně uchopil Jan Dvořák. První věc je, že v tom téměř nevystupují ženy, zatímco v našem souboru převládají, takže se to muselo přepsat a museli se odstranit takový lirický pasáže, protože on byl tak napůl filozof a je to celý takový jako zatěžkaný, ale ty základní fóry se nám v tom líbily, tak těch jsme se drželi. No. Skvělé herecké výkony, představení plné nespoutaného humoru a tak jako ve francouzské literární předloze, cti žádost dostat se pod krunýř konvence, nadlehčit tíhu života a dosáhnout na chvíli úlevy od všedních problémů. To všechno se v divadelním představení Kumpáni autorům podařilo. Premiéra Kumpánu byla odměněna ze strany diváků velkým aplauzem. Ti, co premiéru nestihli, mají šanci Kumpány vidět v pátek 11. března.